Ahoj přátelé, já vás zdravím u nového videa a dnešní video jsem natočil proto, že v mediálním prostoru a na sociálních sítích poslední dobou čím dál tím častěji slýchávám, že se Ruska nemáme tolik obávat, že to není tak strašná země, že je dokonce v něčem snad inspirativní, že jsou to bratři Slovani a pomalu, že to je ráj na zemi. V poslední době podobnou rétoriku mají i někteří politici ze Slovenska nebo z Maďarska a mně to přijde nebezpečný, tak jsem se podíval na dnešní Rusko v datech. Na několik dní jsem se zavřel s počítačem a Googlem do jedné místnosti a hledal jsem všechny možné relevantní informace o Rusku. A teď se na tyhle skutečnosti podíváme a sami budete moct hodnotit, jestli je Rusko ráj na zemi, nebo jestli je to nebezpečná země, kde by nikdo z nás nechtěl žít. Uvidíme, co se z těch dat dovíme. Takže začínám dnešní video na téma dnešní Rusko. Tak nejdřív bychom si asi měli o Rusku něco říct. Rusko je největší nástupnický stát Sovětského svazu a v dnešní podobě vzniklo 25. prosince 1991. Politicky jde o poloprezidentský systém a s dvoukomorovým parlamentem složeným z Rady Federace a Státní dumy. Hlavou státu je prezident, kterým, jak všichni víme, je teď Vladimír Putin, který je ve funkci v podstatě od roku 2000, ale měl krátkou pauzu v letech 2008 až 2012, kdy byl premiérem. Teď ale zase vyhrál volby a je prezidentem až do roku 2030. Koukám tady do počítače, tak se tomu nedivte, protože všechny ty věci bych si samozřejmě nezapamatoval. Prezidentem je teda Vladimír Putin a předsedou vlády Ruské federace je Michail Mišustin. Jak si Rusko stojí ekonomicky oproti ostatním zemím světa? Tady čísla mluví poměrně jasně. Ruská federace je 11. největší ekonomikou světa a je členem 20 největších ekonomik G20 a HDP Ruska je 2,2 bilionu amerických dolarů, ale HDP Evropské unie je 19,5 bilionu dolarů, takže o 17 bilionů dolarů víc. Čína má HDP 18 bilionů a USA dokonce 29 bilionů dolarů. Takže ekonomicky Rusko rozhodně není žádný tygr ani supervelmoc. Má ekonomiku srovnatelnou zhruba s ekonomikou Španělska, ale Španělsko má zhruba o 98 milionů menší populaci. Co tady máme dál? A velikost HDP na obyvatele, což je takový jako přesnější údaj, je v Rusku zhruba 15 000 dolarů. V EU, to znamená v Evropské unii, je to 43 000 dolarů v průměru samozřejmě, protože máme bohaté regiony v Evropské unii a máme i chudší regiony. V Číně je to 13 000 dolarů a v USA 86 000 dolarů. No, oproti Evropské unii je to výrazný rozdíl, protože v Rusku je to těch 15 000, v Evropské unii 43 000. Takže zase ekonomicky Rusko je na tom trošku líp než Čína, ale nemůže se v žádném případě rovnat Evropské unii nebo Spojeným státům. Rusko je 5. největší ekonomikou v Evropě, za Německem, Velkou Británií, Francií a Itálií. A jak jsem říkal, jeho ekonomika je srovnatelná se Španělskem, které je ale mnohem menší. Tak, Rusko je samozřejmě taky největší zemí světa, tomu nemůže nikdo upřít. A má 17,1 milionu kilometrů čtverečních a Česká republika by se do Ruska vešla zhruba 217krát. Takhle obrovská je to země, přesto není schopná vyprodukovat pořádné HDP na hlavu ani s tím obrovským nerostným bohatstvím a přírodním bohatstvím, které má. Je tady zajímavost od geografa Michaila Romancova, politického geografa, který uvádí, že carské Rusko mezi lety 1552 až 1914 expandovalo v průměru 110 kilometrů čtverečních každý den. To znamená, že po dobu 350 let se každý rok zvětšovalo v průměru o území velikosti Slovenska. No,
a když se na to podíváme, tak tyhle tendence mají Rusové dodnes a pořád chtějí kolonizovat okolní země a evidentně se prostě nechtějí zastavit a tohle dělají furt dokola. Tak tady máme nějaké informace o štěstí, Peace Indexu a podobných věcech, tak se na to podíváme. Pokud je o subjektivní pocity štěstí obyvatel Ruska, to se ve světovém žebříčku štěstí Organizace spojených národů umístilo ze 130 zemí na 70. místě. Česká republika se umístila na 18. místě a to kousek za Belgií a první v tomhle žebříčku byli Finové, kteří tradičně jsou nejšťastnějším národem na světě. Takže Rusko na 70. místě, Česká republika na 18., Belgie na 17. Takže ani podle Rusů to nevypadá, že by Rusko byl nějaký raj na zemi. Ani Rusové se necítí nějak extra šťastně, jsou někde uprostřed té tabulky, ale daleko za zeměmi Evropské unie. Pokud jde o globální mírový index, který celkově posuzuje jak vnitřní bezpečnost a kriminalitu v určitý zemi, tak i účast států na válečných konfliktech, to, jakým způsobem probíhají demonstrace v dané zemi, jestli jsou mírumilovné a tak dále, tak tady v tomhle indexu se Rusko umístilo na 156. místě ze 163 posuzovaných zemí. Opakuju, na 156. místě ze 163 zemí. A pro porovnání Česká republika jako jedna z nejbezpečnějších a nejmírumilovnějších zemí na světě skončila na 12. místě. Jo, takže Rusko na 156. Česká republika na 12. A ještě jsou tu poslední čísla v Positive Peace Indexu, který posuzuje kvalitu vládnutí, rovnost mezi občany, výši korupce, svobodu slova a médií a možnosti pro svobodné uplatnění lidského potenciálu, se Rusko dostalo na 93. místo hned před Bolívií. Česká republika je na 23. místě stejného indexu s ostatními evropskými zeměmi. Takže Rusko je 70 příček za námi a ani to nevypovídá o Rusku nic dobrého. Podle tohoto indexu prostě v Rusku neexistují svobodná média, neexistuje rovná politická soutěž a tak dále. Takže tady máme další data, která nám říkají, že Rusko není úplně ráj. Jinak všechny odkazy na zdroje, ze kterých jsem čerpal, jsou v popisku tady pod tím videem, nebo v případě podcastu pod podcastem. Tak, jaká je životní úroveň v Rusku? Průměrný plat v Rusku v roce 2024 je kolem 16 300 korun, čistého tedy. Průměrný důchod kolem 5 000 korun. Pro srovnání, aktuální průměrný plat v České republice je 36 000 korun čistého a průměrný důchod je u nás kolem 21 000 korun. Zase v čistým. A díky špatné ekonomické politice a teď i díky válce a zahraničním sankcím se v Rusku inflace pohybuje někde mezi 8 a 13% a sektorově a u některých zahraničních výrobků dokonce až kolem 30%. Jenom pro porovnání, v České republice se inflace pohybuje kolem 3%. No a jak je na tom Rusko dneska špatně, jde odhadovat i z toho, za kolik se prodává americký dolar rublů a v poslední době to vystřelilo neuvěřitelně nahoru. Když jsem to psal tohle před pár dny, tak byla cena $1 kolem 108 rublů, pak to vyskočilo na nějakých 135, teď se to pohybuje někde kolem 110, ale před ukrajinskou válkou a ještě třeba před rokem 2014, než Rusko zaútočilo na Ukrajinu poprvé, tak stál dolar zhruba o polovinu až 2/3 rublů méně. Takže ekonomika Ruska asi nebude v úplně nejlepší kondici. A tady mám takovou poznámku. Já to hodně zkracuju, protože to video by bylo na několik hodin. Ale mám tady takovou poznámku, jenom abychom si dokázali představit, jaká je asi životní úroveň v Rusku. A to nemluvím o bohatých městech, jako je Moskva nebo Petrohrad. To jsou krásné města, moderní. Jsou tam mrakodrapy, v Moskvě jeden, myslím, dokonce snad nejvyšší budova v Evropě, mrakodrap.
No ale samozřejmě jsou obrovský rozdíly mezi tady těma velkýma sídlama, bohatýma městama a regionama a potom zbytkem Ruska. Když se podíváte na Google mapy, můžete si zapíchnout panáčka kamkoliv do jakýkoliv vesnice v Rusku a podívejte se, jak vypadají vesnice v Rusku, silnice v Rusku, města v Rusku. A už z toho pochopíte, že ta země má velký problémy a není moc bohatá. A tady mám takovou poznámku, že v Rusku 3000 tamních škol nemá vytápěné toalety. A z toho některé toalety jsou sice zděné, ale jsou mimo budovu školy a jsou to suché záchody. No, takže to už něco o Rusku vypovídá. Největší vývozce ropy a plynu na světě nedokáže postavit ve svých školách ani splachovací záchody a vytápět je. To je poměrně smutný, ale je to tak. Letos, tedy v roce 2024, byly v Rusku prezidentské volby a podle většiny médií svobodných, třeba serveru Nová gazeta Evropa, byly ty volby extrémně zmanipulované a podle Špilkinovy analýzy, což je matematik, který udělal takový model, kterým se dá spočítat, jestli jsou volby sfalšované nebo ne, tak ta jeho analýza ukázala, že nejméně 31,6 milionů hlasů pro Putina bylo sfalšovaných podvržením lístků nebo přepisováním volebních protokolů. A to znamená, že Putinova administrativa sfalšovala 48,8% volebních hlasů ve prospěch dnešního prezidenta Vladimíra Putina. Takže to jsou oficiální čísla víceméně všech organizací, které sledují dění v Rusku a volby v Rusku, jako třeba nevládní organizace Golos. A jestli teda se dá něco říct naprostou jistotou, takže v Rusku není ani omylem svobodná politická soutěž a neexistují v Rusku svobodné volby. Takže tohle je, myslím, poměrně jasný další důkaz toho, že Rusko opravdu není žádný ráj na zemi, protože v Rusku prostě neexistuje demokracie. Navíc třeba ve volbách prezidentských letošních z roku 2024 chtělo kandidovat několik lidí, jako třeba Boris Naděždin nebo Jekaterina Duncovová. Ani jednomu z těch kandidátů, kteří měli nějakou byť malou šanci ohrozit postavení Vladimíra Putina, tak ani jednomu z těchto kandidátů nebylo dovoleno kandidovat, a to z různých důvodů, většinou nějakých byrokratických nebo administrativních. No, takže i kdybyste chtěli v Rusku jít do voleb, tak vám to pravděpodobně nepovolí, protože volební komise je přímo podřízená vládnoucí garnituře a politikům pod vedením Vladimíra Putina. Tak tím se dostáváme taky ke korupci v Rusku a v indexu vnímání korupce zveřejněném organizací Transparency International se Rusko umístilo na 141. místě ze 180 posuzovaných zemí společně s Kyrgyzstánem a Ugandou. Pro srovnání Česká republika je na 41. místě, takže Rusko je zase 100 příček za námi a nedá se říct, že je 100krát horší, ale prostě 100 příček za námi a to o Rusku nevypovídá nic dobrého. V podstatě z té analýzy, která potom se váže k tomu indexu vnímání korupce, vyplývá, že v Rusku je korupce v podstatě naprosto běžnou součástí života a když chcete, já nevím, třeba nějakou operaci, nebo se dostat na vysokou školu, nebo sehnat dobrou práci a podobně, tak nebo se vyhnout třeba vojenské službě dneska na Ukrajině, tak prostě korupce je úplně běžnou součástí života. To si dneska už úplně neumíme představit. U nás se sice taky krade, určitě je u nás taky korupce, ale máme tu funkční policii, funkční soudy, funkční státní zastupitelství, vyšetřuje se to
potírá se to. To se v Rusku neděje, protože v Rusku je korupce v podstatě oficiálním nástrojem moci Vladimíra Putina a jeho nejbližších. Takže korupce je prostě v Rusku obrovský problém a jenom pro posouzení nejlepší zemí z těch posuzovaných je Dánsko, které se umístilo na první příčce a je teda celosvětově vnímané jako stát s nejmenší mírou korupce na světě. Tak, potom tu taky máme něco o svobodě v Rusku, kdy například občanské organizace jsou systematicky ničeny prostřednictvím represí a legislativy. Jen v roce 2023 bylo 54 organizací a 172 jednotlivců označeno jako zahraniční agenti a 56 organizací bylo označeno za nežádoucí. Mezi likvidovanými organizacemi jsou například Moscow Helsinki Group, což je organizace, která vznikla v roce 1976 za účelem upozorňování na dodržování smlouvy z Helsinek, kde se tehdejší Sovětský svaz zavázal k dodržování lidských práv. A v podstatě tato organizace dělala úplně to samé, co v Československu Charta 77. A tuhle organizaci teď Putinův režim prostě zrušil. Jednoduše, pokud v Rusku chcete být nějak politicky angažovaní nebo upozorňovat na dodržování lidských práv nebo vlastních zákonů země, tak máte smůlu. Buď půjdete do vězení, nebo vás vyženou, nebo vaší organizaci jednoduše prostě zruší a označí za nežádoucí. Tím pádem se vystavujete riziku, že budete nějak vyšetřováni. A skvělým příkladem toho, jak se ruský putinovský režim chová ke svým občanům a nedodržuje ani své vlastní zákony, je příběh Olgy Myšik. Nevím, jestli jste o ní slyšeli, ale Olga Myšiková je jednou z ikon mladé ruské opozice, která se postavila autoritářskému režimu Vladimíra Putina a proslavila se v roce 2019, kdy jí bylo pouhých 17 let, když během protestů v Moskvě statečně předčítala ruskou ústavu pořádkové policii, která nezákonně zasahovala proti protestujícím a tím chtěla Myšiková zdůraznit práva, která vlastní stát a její vlastní stát a režim nedodržuje. Takže Rusko nedodržuje ani svoji vlastní ústavu. Jo, takže i policie, soudy nedodržují vlastní ústavu svojí země. A za to, že četla ruskou ústavu, byla potom odsouzena k domácímu vězení a později ještě byla odsouzena za vandalismus, protože se účastnila akce na podporu jednoho politického vězně. No, takže jaký asi je stát a režim, který zavírá 17leté studentky za to, že čtou vlastní zákony té dané země. Tohle mi hlava nebere. Pokud si někdo myslí, že je Rusko ráj, tak tady je jasně vidět, že to žádný ráj není a neváží si ani svých vlastních občanů, nerespektuje ani své vlastní zákony a je schopný zavírat do vězení nebo trestat i 17leté studentky. A to je důkaz té nejhorší totality a je to opravdu hodně smutné. A Myšiková kvůli tomu musela dokonce z Ruska emigrovat a dneska žije v exilu v Německu. No a měla štěstí, protože se nedostala do vězení. Ale do vězení se v Rusku můžete dostat poměrně jednoduše. Stačí, když jste členem LGBTQ+ komunity v Rusku a v Rusku čelí LGBTQ+ komunita dlouhodobý diskriminaci, která se zhoršila po přijetí takového zákona o gay propagandě v roce 2013, který zakazoval šíření informací o takzvaných netradičních vztazích nezletilých, ale v roce 2020 ten zákon byl rozšířen na celou populaci, na lidi jakéhokoliv věku a tím pádem v podstatě kriminalizuje homosexualitu nebo jiné sexuální vztahy než heterosexuální a homofobní rétorika je podporovaná jak vládou, tak pravoslavnou církví.
Takže členové komunity LGBTQ+ čelí zatýkání, násilí ze strany některých extremistických skupin, které nikdo nevyšetřuje, protože policie tuhle komunitu nechrání. Naopak tahle komunita ze stran státu a policie čelí represím a lidi z téhle komunity to v Rusku nemají vůbec lehké a nemají u nikoho zastání. Takže tady je další důkaz toho, že Rusko opravdu není ráj a myslím si, že tohle je jeden jako z docela velkých důkazů toho, jak je ten stát prohnilej a špatný, protože co je komu do toho, koho máte rádi nebo koho milujete, nebo s kým chcete žít, pokud jste dospělý člověk, má to být jenom vaše osobní věc. Ve chvíli, když vám stát mluví do vašich osobních vztahů a trestá vás za to, kým jste se narodili, tak je to prostě, to je za mě jako státní terorismus. Tohle se nesmí prostě dít a jsem rád, že žiju v zemi, která je demokratická a kde si každý může žít po svém. Tak, pak abychom si objasnili, jak je Rusko mírumilovné, tak tady mám takový výčet ruských válek od roku 1991, kdy Rusko vzniklo, dnešní Rusko, ne Sovětský svaz. Takže v letech 1992 až 1993 proběhla válka v Moldavsku a okupace Podněstří. V letech 92 a 93 Rusko vyvolalo válku v Abcházii. V letech 1994 až 1996 proběhla první rusko-čečenská válka. V letech 2019 až 2009 byla druhá čečenská válka. V roce 2008 Rusko napadlo Gruzii. V letech 2015 až 2022 probíhala ruská invaze do Sýrie. A od roku 2014, respektive 2022, do dneška probíhá nám dobře známý rusko-ukrajinský konflikt, respektive válka. A tady jenom pro srovnání, já jsem počítal, kolika různých válečných konfliktů se účastnily velké světové velmoci, tak jenom pro porovnání, Spojené státy se od roku 2019 zapojili do 17 válečných konfliktů, kdežto Sovětský svaz nebo dnešní Rusko do 56 konfliktů, včetně třeba invaze v roce 56 do Maďarska nebo v roce 1968 do Československa. Takže tady je jasně vidět, že Rusko je násilnický stát, protože opakuju, Rusko se za posledních 100 let účastnilo 56 válek nebo válečných konfliktů, USA 17. To je jen tak pro srovnání. Ale jsou v Evropě státy, které se za celou dobu nezúčastnily žádného válečného konfliktu, třeba Švédsko. Tak a teď tady mám takový přehled ruských agresivních činů a teroristických útoků v Evropě od roku, tady vidím od roku 2011 do dneška, takže na tom si můžeme krásně ukázat, proč je Rusko nebezpečné a proč Rusko není, opakuju, není žádným rájem na zemi. Takže v roce 2011 ruská tajná služba odpálila nálože v bulharské továrně na zbraně v obci Lovni Dol, jestli to čtu správně. V roce 2014 Rusové anektovali Krym a v roce 2014 taky sestřelili letadlo MH17, v kterém zahynulo 298 nevinných civilistů. Bylo to dopravní letadlo, byl to normální běžný let a Rusové ho sestřelili a je to dokázáno. Zahynulo tam, myslím, hodně Dánů a Holanďanů, jestli se teď nepletu. Teď si nejsem jistý, já myslím, že to byly jako Dánové. A byly to naprosto nevinný oběti té anexe Krymu. V roce 2014 taky agenti ruské GRU provedli sabotáž na českém území ve Vrběticích, kde odpálili sklady munice a zabili 2 české občany. Protože to byli vojáci ve službě, vojáci nebo agenti tajné ruské služby GRU. Zabili 2 české občany. No. V roce 2015 stejná
tajná služba zničila muniční sklady v Bulharsku. V roce 2015 taky proběhl obrovský kybernetický útok na ukrajinskou energetickou síť, kdy dokázali dokonce Rusové vypnout tu síť a způsobili blackouty v několika velkých regionech na Ukrajině. A v roce 2015 taky služba GRU provedla pokus o otravu podnikatele a obchodníka se zbraněmi Emiliana Gebreva, jehož sklady munice právě odpálili v tom Bulharsku a ta munice, která byla u nás ve Vrběticích, měla směřovat taky tady k tomu podnikateli. Oni se ho pokusili zabít, protože dodával zbraně Ukrajině. Nebo tak jsem to aspoň pochopil z toho kontextu. Tak v roce 2018 tajná služba GRU ruská otrávila Sergeje Skripala v Salisbury v Británii. V roce 2018 taky Rusko provedlo kyberútok v Nizozemsku na organizaci, která vyšetřuje používání chemických zbraní, a tou dobou vyšetřovala použití chemických zbraní ruskou armádou v Sýrii. No, takže na tuhle organizaci v Nizozemsku provedlo Rusko kybernetický útok. V roce 2019 zavraždila GRU Čečence Zelimchana Changošviliho v Berlíně a jednoduše ten agent ho zastřelil. A to byla prostě úplně průzračná vražda a byla zase udělaná agentem GRU. Potom taky otrávili Dmitrije Bykova, otrava neznámou látkou, ale přežil, ano. A je to kritický novinář a spisovatel. Tak to tady mám ještě teda, že to byl další člověk, který ho chtěli odstranit v roce 2019 Rusové. V roce 2020 zase výbuchy muničních skladů v Bulharsku, zase to byla sabotážní akce agentů GRU. V roce 2020 taky otrávili Alexandra Navalného novičokem a to se hodně propíralo v médiích. No a Alexandr Navalný se potom vrátil po léčbě v Německu do Ruska, kde byl zatčen a minulý rok na následky věznění zemřel. V letech 2022 až 2023 provedlo Rusko kybernetické útoky na evropské země, vládní servery, energetickou infrastrukturu nebo nemocnice. Možná si pamatujete, že byly provedeny útoky na několik českých nemocnic a byly vyřazeny servery několika českých nemocnic. Takže Rusko na nás aktivně útočí a rozhodně to není žádný náš přítel. Samo nás označilo za nepřítele a chová se tak k nám. Takže pokud ho někdo považuje za nějakého slovanského bratra a spřátelenou zemi, tak je to blázen. Ne, Rusko je prostě náš nepřítel a naprosto jasně to deklaruje svými činy. Potom ještě proběhly kybernetické útoky tady v Estonsku v letech 2014 až 2015, zase na vládní weby, bankovní systémy, kritickou infrastrukturu. V roce 2015 na tu Ukrajinu, jak jsem říkal, v Německu na Bundestag ukradli taky nějaký data německých poslanců. Pak tu máme to Nizozemsko 2017, to už jsem říkal, ta organizace pro zákaz chemických zbraní. V roce 2019 se snažili dezinformačními kampaněmi ovlivňovat Rusové přes svoji pátou kolonu v Evropské unii volby do Evropského parlamentu. To známe u nás, kdy komunisti a podobní proruští hybridní válečníci využívají svobodu k tomu, aby ji ničili. No, pak tady máme útoky na Českou republiku v roce 2020 nebo v roce 2022, které provedly hackerské skupiny z Ruska. Pak tu máme útoky na vládní weby v roce 2022 a infrastrukturu na Slovensku. Tam bylo taky prokázáno, že to byli ruští hackři objednaní vládou. Takže dnešní slovenský premiér, který
jezdí si povídat do Moskvy, do televize, si tam jezdí povídat se svým nepřítelem. Nechápu to, jak se něco takového může dít. Pokud se na mě díváte někdo ze Slovenska, prosím vás vysvětlete mi, co se to u vás děje, je to strašidelný a vaši politici jezdí do Ruska, jako by to byla nějaká kamarádská země, je to hrozně nebezpečný, udělejte s tím něco ve volbách, prosím vás. Je tady x útoků, který Rusko provedlo na Českou republiku, takže opravdu Rusko není ráj na světě a už vůbec to není náš kamarád, je to absolutní nepřítel. Tak tady mám takovou zajímavou oblast a to je ruský nacionalismus a neonacismus, protože Rusové rádi tvrdí, že přijeli na Ukrajinu denacifikovat, ale podle dostupných informací je naopak Rusko líhní neonacismu a od roku 2004 do roku 2020 bylo v Rusku spácháno kolem 600 rasově motivovaných vražd a v České republice jenom pro srovnání toho za stejné období byla jedna vražda. Jo. Kromě toho byly evidovány tisíce útoků motivovaných rasovou nebo etnickou nenávistí, zejména proti migrantům z Kavkazu, Střední Asie, Afričanům a dalších menšin považovaných útočníky za etnicky odlišné, tedy neruské. V posledních letech taky výrazně přibylo útoků na lidi z LGBTQ plus komunity, a to nejenom od neonacistických skupin, ale i státních úřadů a policie. To jsou údaje, které zaznamenaly organizace jako Sova Center nebo Human Rights Watch, které jsou teď ale v Rusku zakázané. No, zase ty zdroje jsou tady dole v odkazech, jo, takže... No, v Rusku samotným působí asi nejvíce neonacistů a neonacistických skupin na světě. Například v roce 2008, ano, už to nejsou nejčerstvější data, ale toho roku bylo v zemi evidováno přes 70 neonacistických a skinheadských organizací. Je pravda, že Rusko do roku zhruba 2014 potíralo neonacismus, ale od té doby, co začalo se angažovat ve válce na Ukrajině, tak neonacisty aktivně využívá a tyhle skupiny působí teď i na Ukrajině. Tak samozřejmě tyhle skupiny působí i na internetu, jako třeba například neonacistická teroristická skupina Atomwaffen Division Russland, která na sociálních sítích šíří nenávistnou propagandu pravicových teroristů, jako je Dylan Roof, Andres Breivik nebo James Mason. To jsou absolutní šílenci a teroristi. V Rusku působí ale třeba i skupiny jako krajně neonacionalistický Slovanský svaz, neonacistická organizace Ruská národní jednota, ta má dokonce hákový kříž ve znaku, nebo krajně nacionalistické až neonacistické ruské imperiální hnutí, které za svého bývalého mandátu americký prezident Donald Trump dokonce nechal zapsat na seznam teroristických organizací. Ruské imperiální hnutí je paramilitární organizace, která má několik výcvikových táborů po celém Rusku a cvičí se v ní budoucí, řekněme vlastně teroristé, záškodníci, protože to jsou teroristi, ty, co vyhazují naše muniční sklady do vzduchu, nebo rekruti známých neonacistických skupin, jako jsou Ruská imperiální legie, Rušič a Wagnerova skupina. Všechny tyhle tři skupiny se aktivně podílejí na vraždění Ukrajinců na Ukrajině. A jak Wagnerova skupina, tak Rušič, tak Ruská imperiální legie jsou naprosto prokazatelně neonacistické skupiny. Takže pokud chce Rusko od někud vyhnat neonacismus, tak by ho mělo vyhnat především ze samotného Ruska. Protože ruský stát, ruská vláda aktivně používá neonacisty k prosazování svojí vojenské moci na Ukrajině. Takže zase Rusko není žádný ráj. Pak tady máme něco o ekologii. Přece jenom ekologie je taky nějakou známkou toho, jak je země vyspělá. No a tady samozřejmě máme historii, která byla komplikovaná v Rusku, ať se vezmeme velkou jadernou katastrofu v Majaku v roce 1957 nebo obrovskou jadernou katastrofu v 86. v Černobylu, tak v Rusku se stalo několik desítek jaderných incidentů, ale o tom tady mluvit nebudu, protože ty většinou za tím mohl Sovětský svaz, ale podíváme se na to, jak funguje Rusko dneska. A Rusové sice vyvážejí nejvíc ropy a plynu na světě,
ale v podstatě nic neinvestují zpátky do té infrastruktury, takže díky zastaralé infrastruktuře se stalo, že v roce 2020 uniklo z nádrže elektrárny firmy Entech ve městě Norilsk na severu Sibiře 21 000 tun ropy a mazutu a zdevastovalo obrovský území tamní přírody a zamořilo řeku Ambarnaja. Podle expertů šlo o největší katastrofu svého druhu v Rusku od roku 1994, kdy v Komijské republice na severu evropské části Ruska do přírody uniklo 94 000 tun ropy. Ta firma Entech dostala po vyšetřování pokutu 43,5 miliardy korun, což je největší pokuta, kterou kdo v Rusku nějaké firmě dal. To ale neznamená, že se v zacházení s ropnými produkty od té doby v Rusku něco změnilo, nebo že by došlo k nějaké úplné sanaci toho zamořeného prostředí. Oni se o to sice snažili, ale prostě neměli na to dostatečné technické kapacity. A podle slov samotného Vladimíra Putina, který si můžete dohledat v klidu na internetu, se místní úřady dozvěděly o té katastrofě až ze sociálních sítí, takže tam nefunguje žádný bezpečnostní systém, který by informoval úřady nebo prostě hasiče o tom, že se stala nějaká ekologická katastrofa. No a tady máme takovou zajímavost, abychom viděli, jak se Rusko chová ke své přírodě. Tak tady máme takový příklad pěkný. V Rusku dojde k úniku ropy o objemu 1 barelu, tedy 159 litrů, každých 30 minut. Za každou půl hodinu vyteče 160 litrů nafty někde v Rusku do přírody. A jen v roce 2019 se na území Ruské federace stalo, a teď se podržte, 17 000 podobných úniků ropy do přírody. 17 000. 17 000 krát 160 litrů. To je obrovské množství ropy, která vytekla do přírody. A pro srovnání, tady jsem našel data z roku 2018, v Kanadě a ve Spojených státech, to za jeden rok, v roce 2018, se takováhle katastrofa stala 60krát. Můžeme říct jenom 60krát, ale i 60krát je hodně, ale v Rusku je to 17 000krát. Jo, takže to je naprosto neuvěřitelný. Kanada, Spojené státy prostě mají v pořádku svoji infrastrukturu a i přesto se u nich stávají tyhle ekologické nehody, řekněme, ale v Rusku je to zase běžný standard, takže v Rusku je jeho příroda úplně ukradená. Prostě není schopné prostě se postarat o to, aby nedocházelo k těmhle únikům ropy do přírody. No. Ale sice staví v Moskvě obrovský mrakodrapy, ale do ropovodů a plynovodů vlastně neinvestujou. A samozřejmě je to komplikovaný, protože hodně ropovodů vede ze Sibiře, tam je permafrost, takže se to propadá, je to určitě komplikovaný, nicméně to je i v Kanadě na Aljašce a nějak to tam zvládají, takže tady jde skutečně jenom o to, jestli se investují nějaký peníze. No. Potom Rusko taky patří k jedním z největších producentů emisí skleníkových plynů. Za USA, Čínou a Indií je 4. největším producentem skleníkových plynů na světě a za Ruskem v závěsu je Japonsko a Evropská unie. A Japonsko je populačně podobně velký jako Rusko, nicméně Evropská unie má zhruba 8krát silnější ekonomiku a je 3krát větší, přesto Evropská unie vyprodukuje zhruba o polovinu míň emisí než Rusko, který je mnohem na počet obyvatel menší než my a jeho ekonomika je naprosto nesrovnatelná s tou naší. Takže opět v Rusku je prostě ekologie na posledním místě. Rusko se taky dlouhodobě potýká s nedostatečným systémem třídění a recyklace odpadů, jenom tady pro příklad. V Rusku vzniká ročně přibližně 60 až 75 milionů tun komunálního odpadu, což je tak v průměru kolem 420 kg odpadu na obyvatele, což je podobně jako v České republice, ale z toho se třídí a posléze buď recykluje nebo spálí jenom 7% odpadu.
93% odpadu končí na skládkách, které ještě v minulém roce, v roce 2023, jestli se nepletu, nemuseli mít žádné povolení na to, že mohou existovat, takže si firma mohla v klidu kdekoliv postavit skládku, nemusela se kontrolovat čistota podzemní vody, nemuseli řešit, jestli budou nějaký jímat skládkový plyny, jestli v tom odpadu nejsou nějaký nebezpečné látky, které by mohly ohrožovat přírodu nebo obyvatele kolem. Ne, to se tam vůbec neřešilo, mohli jste si postavit skládku, kde jste chtěli, pokud jste byli firma a měli jste dostatečný korupční potenciál, to znamená peníze na úplatky. No a v České republice, jenom pro srovnání, je to kolem 75% komunálního odpadu, který se nějak zpracuje. V Rusku je to 7%. No, oni sice měli nějaký krásný plán na to, že do roku 2030 chtějí recyklovat 86% odpadů, ale díky válce na Ukrajině samozřejmě ten plán úplně skolaboval, protože to není jejich priorita a jednoduše v Rusku prostě neexistuje v podstatě nic jako třídění odpadu. Ve velkých městech někde ano, ale víceméně jako ne. No, mladým Rusům to vadí samozřejmě, takže na to upozorňují, ale mají i třeba ekoinfluencery, ale musí si dávat pozor na to, aby se nedostali do konfliktu s vládou a jejich organizace nebyly zrušený stejně jako ty organizace, které upozorňují na porušování lidských práv. Takže ekologie v Rusku taky nenasvědčuje tomu, že by Rusko bylo nějaký ráj na světě. Pak tady máme zdravotní péči a délku dožití, to vezmeme jenom ve zkratce, takže průměrná délka života v Rusku je přibližně 72 let a 68 let u mužů a 75 let u žen, což je pod světovým průměrem. V Evropské unii je to průměrný věk 80,6 let, tedy o 8 let víc, a než v Rusku a u žen dokonce o 11 let. Takže ani tady nic nenasvědčuje tomu, že by Rusko bylo ráj na světě, nebo řekněme ráj na zemi, protože tady máme ještě informaci, že v Rusku v letech 2010 až 2014 umírala 1/3 populace před dosažením věku 55 let. Na tom se podílelo jak špatné zdravotnictví, tak velká míra alkoholismu, kouření, zneužívání tvrdých drog, obecně špatná životospráva. Takže 1/3 populace umírala před 10 lety před dosažením věku 55 let. Poslední informace, co mám, protože ono se jich nedá mnoho teď zjistit, Rusové jenom vydali nějakou zprávu, že se jim podařilo snížit počet alkoholiků za posledních 10 let, ale nedá se to nějak nezávisle ověřit. Nicméně z těch dat zhruba vyplývá, že problém s alkoholem má až 1/6 obyvatel, dospělých obyvatel Ruska. Jo, to číslo nejde taky nějak úplně ověřit, ale ten výzkum z let 2010 až 2014, to byl normálně regulérní výzkum, a tam se teda potvrdilo, že na tyhle okolnosti umírá 1/3 populace před tím 55. rokem. I jedna z těch příčin byl alkoholismus a pokud by ten trend byl stejný, tak dneska by to bylo jako zhruba 1/6 obyvatel, která trpí alkoholismem. Takže zase žádný ráj na zemi, byť my Češi teda taky máme s alkoholem velké problémy. Pokud jde o hygienu, tak až 22 milionů Rusů nemá přístup k bezpečné pitné vodě, což je, podržte se, 13,9% populace. Takže 14% populace v Rusku nemá přístup k pitné vodě. A často to můžete vidět v nějakých videích z Ruska, kde lidé mají třeba na vesnici jednu studnu s rumpálem, musí si tu vodu vytáhnout ze studny, v kýblech si ji donesou domů, ohří si ji na kamnech. Nemají prostě studnu na zahradě, kde by měli čerpadlo, elektřinu a rozvod vody, teplá studené vody podobně. To prostě 14% ruské populace nemá. No a kromě toho téměř 29% ruských domácností postrádá svůj vlastní splachovací záchod. To neznamená, že by ho neměli vůbec, ale buď nemají splachovací záchod, mají suchý záchod venku na zahradě někde, nebo mají sdílené toalety někde prostě pro víc rodin, někde na chodbě. Jo. Jenom pro představu, v České republice sdílí více rodin jednu toaletu jen v 0,6% případů.
v Rusku je to 29%. Takže zase tohle nevypovídá nic o tom, že by Rusko bylo ráj na zemi, když tam 30% lidí nemá přístup k takové obyčejné věci, jako je splachovací záchod, a 14% populace nemá přístup k bezpečné pitné vodě. Takže tady mě to zase neštimuje, že by Rusko byl nějaký ráj na zemi. No a pak tady mám ještě téma, které na mě vyskočilo, což je docela zajímavý téma, ale nevím, jestli víte, co je menstruační chudoba. To je stav, kdy žena z finančních důvodů nemůže si dovolit pravidelné a bezpečné používání potřeb intimní ženské hygieny. Tomu se právě říká menstruační chudoba a v Rusku je menstruační chudobou ohroženo zhruba 20% žen, které nemají na pravidelný přístup k menstruačním hygienickým potřebám, protože buď nemají dostatek financí, nebo se to prostě u nich nedá koupit. A v nejchudších oblastech Ruska je menstruační chudobou ohroženo dokonce 30 až 40% žen, které nemohou používat nebo nemají přístup k používání hygienických prostředků. No, takže tenhle problém je teda všude, ale třeba v Čechách je menstruační chudobou ohroženo 0,35 ženské populace, v Rusku je to 20%, takže zase obrovský nepoměr. Je to problém všude na světě, protože tohle téma je pořád tabuizované, ale Rusko teda pro ženy rozhodně žádný ráj není. Tak, co tu máme dál? Ruská emigrace. No, tady je zajímavé, že pokud někteří lidé mluví o tom, jaká je Rusko ráj, tak proč lidé z Ruska emigrují? Lidé utíkali z komunistického Československa, protože tu nebylo k žití, dneska utíkají z Ruska. Podle stránky World Population Review, která svoje statistiky upravuje v reálném čase, z Ruska emigruje jeden člověk každé 3 minuty. Tedy 20 lidí za hodinu, 480 lidí denně a 175 200 lidí ročně utíká z Ruska. A od roku 2022 uteklo z Ruska víc než 500 000 lidí. Takže když z Ruska musí utíkat i jeho občani a emigrovat do zahraničí, tak ta země asi nebude tak dobrá, jak o ní někdy někteří lidé mluví. Takže už jsme v podstatě na konci. No, ta odpověď na otázku, je Rusko ráj nebo ne? Tak ani omylem. Jako Rusko téměř ve všech parametrech je daleko za západními zeměmi nebo za evropskými zeměmi. Jsme mnohonásobně vyspělejší, jsme bohatší a máme tu demokracii, máme tu svobodu slova. A tady jsem si právě poznamenal, že my máme svobodu slova i shromažďování a svobodná média, máme svobodnou kulturu bez cenzury, otevřenou všem, máme nezávislé soudnictví i policii, máme ekonomickou svobodu, máme funkční systémy sociální a zdravotní péče, máme dopravní infrastrukturu, rychlý internet bez cenzury státu, máme svobodnou ekonomiku a skvělý sektor nestátních pomáhajících neziskových organizací, máme silnou a funkční občanskou společnost, máme demokraticky vedenou armádu, máme systém různorodých politických stran a hnutí a svobodné volby, jsme liberální a přijímáme menšiny, včetně těch sexuálních. Naše firmy se můžou v klidu poměřovat s těmi nejlepšími firmami na světě a máme skvělé drobné podnikatele. Máme dobré vysoké školství a snažíme se neničit si vlastní přírodu. No a důležité je, že nic z toho, co jsem teď řekl, žádný Rus říct nemůže. Nemůže a proto buďme rádi, že žijeme v České republice a v Evropské unii, protože Rusové nemají ani svobodu, ani demokracii, nemají ani zdravé životní prostředí, nemají sociální péči, nemají zdravotní péči. Prostě kvalita těch služeb je tam naprosto minimální. Myslím, že jenom 1,8% Rusů vlastní 95% veškerého majetku v Rusku. Jo? Takže tam jsou obrovské rozdíly mezi bohatými a chudými. My jsme poměrně rovnostářská společnost, v Rusku to tak není. Tam jsou hodně bohatí lidé a pak je tam hodně opravdu chudých lidí. Takže odpověď na to, jestli je Rusko ráj, ne, skutečně není. A vzkaz na Slovensko, prosím vás, vysvětlete tohleto svým politikům. Já doufám, že třeba u nás to politici chápou. A
Je škoda, že se Rusko nechce poučit ze svých chyb, že nesmyslně válčí, vraždí lidi, páchá teroristické činy. Je to země, která má obrovský potenciál, ale protože je vedená úplnými šílenci a teroristy, tak jednoduše prostě nikdy nebude fungovat, a nebo aspoň v dohledné době. A je to odsouzeníhodná země s odsouzeníhodným režimem. Měli bychom pomáhat samozřejmě lidem, kteří prchají z Ruska nebo z Běloruska, pokud to nejsou agenti GRU nebo jiných tajných ruských služeb, ale těm lidem bychom měli prostě pomáhat. Takže nešikanujte Rusy, kteří žijí u nás, oni to mají velmi těžké a museli utéct před svým vlastním režimem, takže jim naopak pomáhejme, stejně jako utečencům z Ukrajiny. A tohle byly informace o Rusku, přátelé. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád, když mi dáte odběr, dáte like. Můžete mě podpořit tady na YouTube, mám tam několik možností, jak mě můžete podpořit. Pokud mě chcete podpořit jinak, můžete tady přes ten QR kód přímo na můj účet, nebo tady přes coffee.com, ale nejradši budu, když mě podpoříte přímo tady na YouTube. A mějte se krásně a buďte rádi, že žijeme ve svobodných zemích v Evropské unii a že se máme dobře a nikdo nás tady netluče obuškem ani nás nezavírá do vězení. Mějte se hezky a u příštího videa ahoj.